nebo manželé, vážení svadební hosté. Řečnění rozhodně není činnost, kterou bych nějakým způsobem vyhledávala. Proto když jsem přemýšlela, co vám tu dneska řeknu, tak jsem se zamyslela nad tím, proč jsem tuto činnost neodmítla. Odpověď je jednoduchá. Mě se nikdo neptal, mně to bylo oznámeno. Za to ti má drahá sestra dodatečně pěkně děkuju. Každopádně chtěla bych vám říct něco jiného. Jménem novou manželů bych vám všem chtěla poděkovat za to, že jste přijali pozvání na jejich velký den. Děkuju za svadební dary a děkuju především těm, kteří se jakýmkoliv způsobem zúčastnili při pomoci jejich velkého dne a taky svíce, na kterou budeme dlouho vzpomínat. Největší poděkování si dnešní den zaslouží rodiče. Děkuju rodičům, nevěsty i ženicha za to, jak své děti vychovali, že jim dali lásku, naučili je nezištně pomáhat druhým, umožnili jim vzdělání, naučili je pracovitosti a vedli je k samostatnosti. Za to mám velké děti. Dnešním dnem se mnohé mění, ale vaše děti pořád budou potřebovat vaši lásku, pomoc, vaše rady a hlavně to, abyste je dále podporovali v jejich dalších rozhodnutích. Tobě, milá nevěsto a milý ženichu, přeju, ať ve vašem společném životě převládají dny růžové, a když přijdou dny šedivé, tak ať je komunikací, láskou a porozuměním rychle překonáte. Buďte spolu šťastní, mějte se rádi a ať se vám brzy začnou plnit vaše první společné manželské sny. Ptám se vás, že pacíně Jan Řebovi, je toto vaše rozhodnutí svobodné a zpřímné? Find somebody.